Lado, páté místo, tak co říkáte na to finále? No, mrzí mě to. Myslím si, že dneska to v těch nohách bylo. To třetí místo bylo sice rychlý, ale myslím si, že kdybych neměla tu kolizi po té dvoustovce, tak by to mohlo být lepší. Vy jste říkala před semifinále, že jste byla nervózní, tak jak to bylo nyní? Dneska ne, musím říct, že jsem se dobře nastavila. Chtěla jsem tam nechat všechno, to jsem udělala, ale prostě si myslím, že kdyby to byl lepší závod, tak by to mohlo dopadnout líp, ale kdyby, je to pátý místo, 51-73, takový jako neurazí, nenatchne, no. Pojďme se vrátit ještě k tomu seběhu, šlo tam třeba udělat něco jinak, aby nedošlo k té kolizi? Já nevím, já si myslím, že jsem to rozvalila, abych tam prostě byla dobře, což se mi povedlo, ale jak jsem to rozběhla rychleji, tak jsem měla nabralou rychlost, pak jsem musela zastavit, ještě do mě šla ona z vyšší dráhy. Myslím si, že jsem to udělala docela dobře, ale stálo mi to hodně sil. I vás čeká ještě zítra štafeta, tak jak se na ní těšíte? A kolik vám zbylo sil? Těším se moc, to uvidíme, dostanu kolík a poběžím, co mi si stačí. Děkuju moc, gratulace a hodně štěstí. Děkuju.